Ok, nazdar lidi, já jsem Kolpik.cz a vás vítám u úplně nového videa. A tentokrát je to opět Minecraftu. Zahrajeme si minihru s názvem Skywars a zahrajeme si na serveru CubeCraft. Tak jdeme rovnou na to. A uvidíme, jak si to budu dávat, protože tady hrajou hodně dobrý lidi. Jakože prostě to hrajou snad každý den tady, protože jim to strašně jde všem. Takže tady máte malou šanci vyhrát. Zahrajeme si na mapě Galaxy. Máme si bludra, to znamená, že máme bloky. A tohle mapa vypadá hodně pěkně. Bylo hodně pěkně takhle. No, náhledovku nebo tak, ale to až budu umět víc programama a tak. Ale tahle mapa se mi hodně líbí. A hnedka poblíž mě je jeden člověk. Bych ho zkusit rychle zabít, ale zase neměl bych čím. Já si zkusím rychle dojít dolů pro věci. Tak rychle vemu ty věci. Jdeme rychle na sebe. Tady čespa je tam něco omlácení. Jdu rovnou na ně. Se k nám staví. Jo, žijem. Nevím, jak dlouho, no. Zemřeli jsme. No, to je tím, že jsem lama. Jedáme jméno Leaf. Super, a dáme si další kolo. Zase dáme mapu. Jakou si dáme mapu? Ty krása, nevím co. Bo jakoby já vím co, ale já to nemůžu najít. Tak to zase není, to nevadí. Tak dáme mapu Nether. Musíme být boulder, takže máme hned na začátek bloky. A vemu si bloky a zkusím někoho zabít, ale nevím teďko, jestli tohle nebo... No tak tu holku zabít nebudu. Ji ušetřím. Blokový šlechetnej. Takhle to udělám. Super, poberu věci rychle. Jo, tak to mě je k ničemu, jak si to dám takhle sem. A vemu gold apple, tohle. Nevím, jak je to tu random rozmístěn. Jako náhodně, jako random. No to budeme po tý holce, no. Po nás útočí hned, tak. Jsem po ní vystřelil, dáme si gold apple, protože nám celku docela dost ubírá. Zajímavé, že mě někdo nějak nezabije. Zkusíme ji zabít. Jo, zabili jsme ji. Měli jsme pouze 4 šípy a ty jsme použili na dobrou věc. A teď jde zase po nás další týpek. Tvoje, proč jdou na mě všichni ze všech stran?
asi s tou holkou týmovali, nebo já nevím. Co jim je všem. No to není, jak si schováme svůj poslední šíp. Můžeme zkusit se střelit. Tak marně. Nepovedlo se. To ale nevadí. Tak vadí. No ty nemáme nic na střílení. Musíme se zkusit k němu dostat a zabít ho. Super. O, nic moc dobrýho jsme nezískali. Ale jo, získali. O dost lepší meč. Ale on měl snad flyhack, viděli jste, jak se dostal zpátky úplně, jak vylítnu. Měl zřejmě flyhack, nebo já nevím, co to měl. Máme jeden šíp. Nám moc nepomohlo. Ten šíp je tak nějak k ničemu. Oni týmové, vidíte to? Zkusíme zabít. Se zádu. Zabít. Zkusím je zabít. Tu ty týmry je debilní. Jo, dal jsem je oba. Ale teď mám zase pro změnu málo HP. Zí. Goldeply asi neměli. Ty krásu, už jsme jenom tři. To musím dát. To musím dát. Už jsme jenom dva! A já mám hrozně jenom málo HP. Zí. Ten týpek je tam. Já zkusím mu dát co nejdál. Nevím, jestli mi to nějak pomůže, ale... Ten týpek je tam, ale ten mě asi viděl. Zkusím ho zkusit zabít. No, oni nesmí vědět. Zkusím ho sestřelit. No, pojď. Doufám, že mě nevidí. Nevidí mě. Trefil jsem ho. Super. Stačí tam teď jenom proběhnout. Ale možná se střelím. On mě nedá. Takhle. Píče. Teda, promiňte, se omlouvám, ale... Teď už ho nemám, nemůžu čin zabít. Už mi došly šípy.
No, on teďka bude mít o dost lepší věci než já. No. Či teď už moc šancí i nemám. Teď mě určitě se střelí, podle mě. Ne? Že jo, no, už na mě míří. To je docela napínavý. Že na to vyhrou, nejspíš prohrou. A vypadá, že to spíš prohrou, protože má enchantovaný věci. To je hezký. Já jsem dostal nějaký achievement, že plavu v lávě. To je nádhera. Jestli uhořím, tak je to smutný. Ne, neuhořil jsem. Já se k němu dostanu z druhé strany. V tom případě. Uf, nesestřel mě. Štěstí mám nějaký. Se teďka ke mně taky snaží dostat. A on má o dost lepší věci než já. Nebo to jenom dělá. Já má ve skutečnosti o dost horší věci než já. A ještě ho kenčám tě jako jenom kvůli taktice. Já jsem ještě vejce. Asi ten lepší. Luk. Andos. Víme, že mě nezesestřejí, protože to by byla nehezká smrt. No, on mi dal nějakou šanci, jo. Jsi šel pro nějaký lepší věci. Nějak to nevidím. Teď skořím díky tomu v hlavě. Takhle jsem si stihl postavit zeď. A on udělal v celku chybu, že mi tam dal ty bloky. Shit. Mě trfili přes stěnu. To je jiný cheater. To je jiný cheater. No a teď má docela šanci mě zabít. Nějaký bloky svému. Teď už jdu k němu. Přibližuju se. Chtěl jsem pro něj vystřelit, abych ho vystrašil. A asi se mi to moc nepovedlo. Aby věděl, že mám ještě šípy. On celku dost enchantuje.
Jo, zabili jsme ho a vyhráli jsme tuhle mapu. Jo, zabili jsme ho. Jo, a vyhráli jsme tuto mapu. Doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli ano, zanechte like, komentář či odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. A zatím... Ahoj.